Zdravíčko, v naší sérii Let's Play z Minecraftu jsem se dostal až do situace, kdy stavím past na. na. Ježíš, nemůžu přijít na jméno, na jeskyní pavouky, založenou na Monster Spawneru, na, na spawneru jeskyních pavouků. Jak jsem si o tom zjišťoval údaje, četl jsem si Minecrafty wiki, hledal jsem videa a tak dále. Zjistil jsem, že je kolem toho spousta nejasností a zmatku a že to různě lidi staví tak jako živelně, bez toho, aby úplně chápali přesně, co dělají. Takže jsem se rozhodl, že natočím nějakou, nějakou, nějaký tutoriál, nějaké vzdělávací video na téma, jak funguje Monster Spawner. A našel jsem od uživatele Sokár nádherné video asi dva roky staré, kde e, si se strojil spoustu e, hezkých e, pokusných objektů a ukázkových příkladů v kreativním režimu, na kterých vysvětluje, jak fungují monster spawnery. A dal to zdarma k dispozici, takže jsem si to stáhl, nahrál jsem si ten svět a e, pokusím se vám pomocí něj tedy vysvětlit e, všem vše pokud možno vše o Monster Spawnerech. E, takže jak vidíte Monster Spawner je kostka, vypadá jako klec, uvnitř rotuje malý, malá příšera, která symbolizuje to, jaké příšery se ze Spawneru rodí. Existuje ta, Ten základ je Spawner na zombies, na skeletony a na normální pavouky. To jsou Spawnery, které se dají najít v dungeonech. Takových těch slojích, co jsou e, místností e, z kamenů porostlých zeleným mechem a uvnitř je tedy spawner. Nejčastější je na e, zombies, to je dané kódem hry, že z 50%, 50 je zombies, a dalších 25 a 25% jsou skeletoni a e, velcí pavouci. Pak e, ten náš případ, na který jsme narazili, je spawner na jeskyní pavouky, který, který se vyskytuje pouze v opuštěných dolech. Další je na rybenky, na Silverfish. Ten je zase jenom v stronghold, Strongholdu. A poslední z nich je spawner na blazy, který je v nedru v pevnostech Nedrových. Já budu mluvit když neřeknu přesněji, tak budu mluvit o těch, o těch jeskyních pavoucích, ale to platí univerzálně pro všechny, všechny tyhle ty spawnery. Liší se to jenom díky tomu, že některá ta monstra jsou dva vysoká, když to pavouci jsou vysocí jedna. A to z toho pak jsou některé důsledky, ale princip je vždycky stejný. Takže spawner tedy je klec a tak dále. Ta Spawner se aktivuje tím, že se k němu přiblížím blíže než šest, na, na 16 kostek. Teď je spawner neaktivní, jak vidíte, žádné kolem něho nehoří, žádné plamínky. A když se budu k němu pomalu přiblížovat, tak překročím vzdálenost 16 bloků, jakmile se dostanu blíž, teď. A teď se spawner aktivoval. Tam ten vzadu, jak vidíte, proti slunci, hezký silueta pavoukova. Ten je nefunkční, jako by není aktivovaný. Když tady ten blíž, ten je aktivovaný 16 bloků. Když je spawner aktivovaný, tak se pokusí ve svém bezprostředním okolí stvořit čtyři příšery. Pokud se mu to povede, jsou tam čtyři příšery a spawner čeká dalších 10 až 40 sekund. To je náhodně jak dlouho. A pak to zkusí znova. Má to určité podmínky a tak dále, ale pojďme tedy nejdřív, pojďme dál. Prostor, ve kterém spawner ty příšery produkuje, je 8x8 kostek kolem toho spawneru. 8x8 kostek ovšem znamená, když se podíváte na 8 kostek, tohle je 8 kostek, tak neexistuje žádná prostřední kostka. Existuje jenom prostřední stěna. 1, 2, 3, 4 kostky, 1, 2, 3, 4 kostky, čili 8 kostek a uprostřed není kostka, uprostřed je stěna. Že ano, logicky, protože není žádná prostřední, když jsou 4 a 4. Kdyby bylo 9, tak ano, tak ta pátá kostka je uprostřed. Tudíž i při rozměrech 8, no tak, při rozměrech 8x8, což je tohle, nemáte žádnou střední kostku, máte pouze střední bod, kde se protínají všechny, všechny ty Tyhle ty body. Proto, když máte spawner a plochu 8x8, tak on nemůže být uprostřed, protože neexistuje prostřední kostka. Tady je vidět plocha 8x8 se spawnerem a jak vidíte, je vlastně posunutý mimo střed, je, je ta kostka, jo, šuro. E, protože to nejde, prostě nemůže být uprostřed, protože uprostřed není kostka, uprostřed je bod. Když pak kopete tu místnost, ve které se mají, ve které chcete chytat ty, ty vzniklé, zrozené příšery, tak je to místnost 8x8, ale je posunutá v určité kostce, v určitým způsobem, jak vidíte, je, je, prostě vysunutá. A to tak, že ten, ten středový bod, tady ten uprostřed, je e, na tom rohu kostky, která má nejnižší souřadnice. Jo, když si zapneme souřadnice, tak ta kostka, že jo, má tady podle má 62 až 63 vlastně a X má taky 64 až, až 65. A tudíž nejnižší, nej, nej, středov, nej bod s nejnižším číslem je tady ten. Tady to má těch 60, jo, 64 až e, 62, nebo to je 61. Když kopete, e, tak e, se to potřebujete vědět tedy, na kterou stranu to vlastně máte vykopat jenom tři od spawneru a na kterou stranu čtyři od spawneru. Jak vidíte, dvě ty ramena mají, jsou čtyři a čtyři tady v těchto dvou směrech a v těch dalších dvou jsou tři a tři. ty dvě další ramena jsou právě jakoby na té straně, kde je ten nejnižší kde jsou ty nejnižší souřadnice, když se postavím na spawner, tak mi může pomoct e, otáčení na světové strany. Ono je to vždycky stejně, tudíž e, když mám zapnuté tu F3, tak položka F určuje, kam se dívám, že jo, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, na kterou světovou stranu. Takže se dá zapamatovat, že když je to 1 a 2, tak to jsou ty směry, kam vedou 4, jo, a ten zbývající, to znamená 0 a 3, jsou ty, kde vedou jenom tři ty krátké větve. Což mimochodem znamená, že můj, moje farma na pavouky, kterou mám v mé sérii, je lehce špatně. Ne, ne, ne tohle v potaz. Takže to je ten, to je ten prostor, ve kterém spawnery vytvářejí, vytvářejí příšery. Ten prostor má na výšku 3 a je 8x8. Tady je udělaný ze skla vyjádřený ten prostor, ve kterém spawner generuje příšery. Co se týče teda na výšku, tak je to ještě jedno patro nad spawner a jedno patro pod spawner. Spawner ty příšery generuje vždycky tak, že mají nohy na buď na této podlaze, na této podlaze nebo na této podlaze. Když je to kostlivec a chcete, aby se mohl generovat i zde, tak musíte mu udělat prostor, že jo, dva, protože on je vysoký dva, tak musíte vykopat minimálně dva bloky nad, nad spawnerem, aby mohl jo, se tam vejít kostlivec. Totež dolů, dolů ne, dolů bude, ne, nebude vznikat o kostku níž nikdy, bude vznikat s nohama maximálně tady na, té, na této kostce. Co se týče ovšem, to se týče výškového vznikání, tam opravdu jsou vždycky pevné, že vznikne na konkrétním patře. Ale co se týče tady toho 8x8 do šířky vznikání, tak tam může vzniknout v libovolném bodě. Nevzniká na, celých, na celé kostce, ale generuje se střed jeho těla. Náhodně si spawner vybere nějaké v rámci těch 8x8 libovolný bod. Může to být klidně tenhle krajní, úplně krajní bod. A zkusí na něm Zrodit tu příšeru tak, že ona bude mít střed těla v tom bodu. Což samozřejmě v tomhle případě, když okolo budou zdí, tak by to znamenalo, že bude půlkou ve zdí, ta příšera, a v tom případě nevznikne. To znamená, že když obeženete ten prostor, ve kterém Spawner spawnuje zdí, přesně takhle, že bude teda jenom 8x8 prostor, tak o určité malé procento příšer se vám nezrodí, protože výjdou prostě částečně do zdí. Chcete mít jistotu, musí to být 9x9, ještě, abyste dali prostor i pro ty půl těla, které by mohly přesahovat vedle, aby tam nebyla zeď, aby tam byl prostor i tady ještě jeden, jedna kostka. A pak pak pochytáte opravdu všechny možné, které se tam mohou zrodit. Pro například pro ty jeskyní pavouky, udává e, Minecrafti Wiki, že zhruba 1,5% jich nevznikne, protože vídou právě na tady ty kraje a tudíž ne, ne, nestvoří. Funguje to tak, že ten spawner tedy zkusí vygenerovat, když přijde na něho ten cyklus, jak jsem říkal, přijdete k němu, tím ho aktivujete a 10 až 40 sekund náhodně je interval, kdy on přemýšlí, nedělá nic, točí se tam ta, ta příšera, se tam točí uvnitř a pak blik a pokusí se vyrobit čtyři, vždycky čtyři příšery. Tak, že si zvolí náhodně tedy ten bod v v prostoru, jak jsem říkal, v tomto prostoru, v tom 3x8, zvolí náhodně bod a zkusí, jestli to místo vyhovuje podmínkám. Pro ty běžné, běžné stvory je jedinou podmínkou to, že tam musí být světlo maximálně 7. Síla světla 7 a nižší, pokud je tam víc světla, tak, tak tam na tom místě ta příšera vzniknout nemůže. No a on zkusí teda ty 4. Co se mu povede z těch 4, tak to, to vznikne a pak zase čeká další cyklus. Ta aktivační vzdálenost těch 16 kostek rozchází se trochu informace, jestli se jedná o čtvrcovou vzdálenost nebo kruhovou vzdálenost. 16 kostek od spawneru je vyznačeno tady jako čtvrcová vzdálenost tím bílým. Jo, to je oblast, kde já přistanu, a jak vidíte, teď je, teď je aktivovaný. Jo, jakmile, jakmile vylezu z té bílé plochy, tak zdechne. Jo, to je víc než 16 bloků. Jenom, tak a vyzkoušíme si, jestli se tím myslí teda 16x16 čtverec, který, je, který má centrum v té kleci, nebo se tím myslí poloměr 16, opravdu kolem do kruhu. Takže tady tohle je ten čtverec 16x16. Teoreticky teda i, i v rohu bych měl aktivovat spawner, ale jak vidíte je neaktivní. Je stále ještě neaktivní a aktivuje se až někde teď. Což by naznačovalo, že to je spíš poloměr 16. Takže tady je vyznačený poloměr 16, kruhová varianta. To bílé je poloměr 16. A jak si můžeme ověřit, ano, přesně tak, tady se to aktivuje, tady se to aktivuje překročením. Jo, takže je to 16 kostek do kruhu kolem. Když máte štěstí, tak se dají najít tak šikovné spawnery někde v podzemí. Viděl jsem čtyři, že byly čtyři tak dostatečně blízko sebe, že existovalo místo, kde když člověk stál, tak všechny čtyři byly aktivní. To znamená, že se vám může podařit vybudovat čtyři pastí, sbírat to ze čtyř, ze čtyř spawnerů příšery a v podstatě čtyřikrát rychleji tedy získat to množství příšer, než kdybyste čekali u pastí, která je jenom jedna, která je z jednoho spawneru. Všechny fungují na těch 16. To je jedna vzdálenost. No a druhá kritická vzdálenost je vzdálenost, na kterou musíte dostat e, ty zrozené příšery daleko od, od toho spawneru, aby spawner vygeneroval další. Je tam limit. Když spawner vygeneruje ty první čtyři příšery, jak jsme říkali, tak v dalším kole kontroluje, jestli v, ve čtverci 17x17 kolem něj, to je ten dřevěný není už 6 příšer jakmile je tam 6, tak on už další nestvoří limit je 6 generuje 4, takže když se od tamtud nedostanou, tak v dalším kole vygeneruje ještě dvě či už je 6 a pak už přestane takže pokud stavíte past na příšery založenou na spawneru musíte příšery dostat na, tě, na tu vzdálenost těch 17x mimo ten čtverec 17x 17 kolem spawneru 17 už je liché číslo, takže v rámci 17 už můžete mít tu klec uprostřed. Když to teďka takhle udělám, všimněte si, že ten šedivý čtverec je, je křivě, ale co se týče toho dřevěného čtverce, tak spawner je přesně uprostřed. Tudíž je to 8 bloků na každou stranu od spawneru. Je těch 17 x 17. Co se týče výšky, tak tam je to menší nároky. Tam stačí dostat ta rychle má výšku 9, ta pomyslná krychle, To znamená 4 bloky nad spawner a 4 bloky pod spawner. Když je dostanete dál než ty 4 bloky, tak je dostanete opět z toho, z toho prostoru. Ten prostor má 17 x 17 x 9. <těk> eh, takže takto. Tady je to všude, ta, ta dřevěná podlaha vyznačuje, jo, tady ten prostor. Ze kterého potřebujete ty příšery dostat, aby vám pokračovala tvorba příšer. Takže vzdálenost, jak jsme říkali, je to vlastně 8 bloků od spawneru. Je ta vzdálenost těch, těch 17, že 8 na jednu stranu, 8 na druhou stranu, to je dohromady 17, plus ten jeden prostřední, to je 17. Takže 8 bloků od spawneru je, je ta hranice. Kam musíte dostat dál, to znamená 9 bloků a dál, musíte dostat příšery a vy sami musíte stát ne dále, než je 16 bloků. Takže je tu zhruba 8 bloků prostor, ve kterém je možné vybudovat si tu, tu schromažďovací místnost, kde si budete schromažďovat příšery a u které budete stát a tím aktivovat spawner, aby vám ty příšery produkoval. No a to celé je nakonec vyjádřeno tady touto konstrukcí, aby člověk získal ten, tu představu. Tak jak vidíte, uprostřed je ze skla prostor, ve kterém vznikají příšery, definovaný 8x3, 8x8x3. Kolem to červené, to je krychle, za kterou musíte dostat příšery, aby spawner pokračoval v produkci příšer. A zelená koule kolem, to je vzdálenost. Když tam budu stát na tom zeleném, tak to je ještě vzdálenost, ze které, jak vidíte, aktivovan, ze které se spawner ještě aktivuje. Takže tady tento prostor mezi zelenou koulí a červeným kvádrem, kvádr, rychle kvádr, je prostor pro vás, prostor, ve kterém se mají schromažďovat příšery a kde máte vystát, aby vám fungovala správně past. Takže toto je snad vyčerpávající, vyčerpávající vysvětlení, jak fungují spawnery na monstra a jak je využít pro své pasti. Tak se mějte.